a páni, Jan Drau. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě, dobrý večer. Já jsem tady už několikrát říkal, musíte si teď dávat pozor, nebo aspoň to platí pro mě s těma zprávama, s těma věcma, člověk tomu nesmí dát moc pozornosti, protože to je taková mlejnice katastrof, neštěstí, zákazů a nevím čeho všeho. No, je to taková doba, nejde to, ale stejně nedávno mě úplně schvátilo, protože člověk si v autě pustí rádio, zahlídne něco na monitoru a pak někde v televizi nebo tak. Najednou se začalo objevovat, že ski areály mají problém, že ski areály potřebují vědět, dokdy mají mít zavřeno, ski areály potřebují vědět, kdy budou moct otevřít. A najednou bylo všude o ski areálech, takže já začal být nervózní, že jsem se vůbec nezajímal o ski areály, taky protože já na hory nejezdím, já jsem musel povinně jako dítě každý rok na hory, takže od té doby, co nechodím do školy, což je skoro celý život, na hory moc nejezdím. Ale všude ski areály, já jsem si říkal, to vypadá, že jsme nějaká alpská velmoc, nebo co? Jsme všichni ve ski areálech a já jedinej dřepím v nížině, nebo co? A tak jsem to začal trošku sledovat, zjistil jsem, že jde o takový problém, jestli ski areály půjde odevřít, nebo ne. Ski areály říkali, že oni se o lidi postarají, dají jim roušky, pošlou je na vleku v patřičných vzdálenostech, pak je odnesou domů, vydesinfikujou. Prostě vypadalo to, že ski areály ovládly zemi. A pak jsem si říkal, to je zajímavý, jakou péči dostanou ski areály. Je pravda, že ty média to prostě musí dávat, protože je to aktuální a každý to médium má pocit, že kdyby to nedalo, takže prošvihlo tu důležitou zprávu. A my v divadlech nehrajeme půl roku, divadelní areály jsou zavřený. A nikde ani ťuk, protože není proč. Prostě je zavřeno, nedá se nic dělat. No, my to teda budeme muset vydržet, pro nás je to bolestný jako pro každýho. A myslím si, že ski areály mají podobný osud, i když ne, protože jsem si všiml, že všichni vyjeli na služební cesty a všichni služebně lyžujou, tak to je beze mě.